49 839. Tolik dětí z rodin prchajících před válkou v letošním školním roce nastoupilo do českých mateřských, základních a středních škol. 64%. Situace se dotkla 64% základních škol, 36% škol mateřských a 57% středních. 13. Hned od prvních dnů války nabídl Národní pedagogický institut České republiky vám, učitelům i ředitelům, služby svých 13 krajských center podpory. 55 tisíc. V březnu jsme také spustili web ukrajina.mpi.cz. Od té doby ho využilo 55 tisíc unikátních návštěvníků. 1473. Na Facebooku jsme založili a moderujeme skupinu Učíme cizince, která má nyní téměř 1500 zapálených členů. 700. Od března 2022 jsme uspořádali stovky webinářů, vzdělávacích programů a skupinových i individuálních konzultací. 6361. Natáčeli jsme podcasty, debaty a inspirativní reportáže z různých koutů Česka. Speciální zářijový seminář Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy pro ředitele škol si pustilo přes 6 000 diváků. 46. Tolik materiálů do výuky pro vás vytvořili naši didaktici. Šlo o metodická doporučení, vzdělávací lekce či pracovní listy. 749. Tlumočili jsme bezplatně 749 hodin ve školách a školských zařízeních a přeložili jsme 1624 normostran textu. Nic z toho by ale samo o sobě nestačilo bez koňské dávky vaší energie, empatie, vynalézavosti, trpělivosti, lásky k dětem a víry v dobré konce. Děkujeme.